Právě teď Samsung na akci Samsung Unpacked ukázal svoje novinky z řad ohebných telefonů a wearables. Takže, co si pro nás připravil? V první řadě je to nová generace Samsungu Galaxy Z Fold 4 s ohebným displejem. Ukázal také nové ohebné véčko Galaxy Z Flip 4. Dočkali jsme se také dvojce nových hodinek, Galaxy Watch 5 a Galaxy Watch 5 Pro, který mají fakt velkou baterku. A na závěr tady máme novou generaci Samsung Galaxy Buds 2 Pro. Chcete se dozvědět víc? Tak mrkněte na mobilenet.cz.